Takže první tým ženský Benetice, hned po nich druhý Olešná ženy, pak už Budeč, Budišov ženy, Budíkovice, Nevce, Hle zatím a desáté místo startovní Knínice. Holky z Benetic, doufám, že to tady letos pořád, akorát Extraliga letos poprvý. Holky to mají vždycky těžší, protože to je svůj základní trak. Holky to mají na dvě bečka, mladé nevnitřní v noci. Takže jdeme na to. Na lepším terči 17.48. Takže vyrovnané, velmi vyrovnané sestřiky a holky.